Zdravím, a než se do toho pustíme, tak ano, použil jsem v názvu videa drsné slovo. A všichni vědí, že to obvykle dělám jenom ve chvíli, když si nedávám pozor při zapínání poklopce. Možná jste si všimli, že v posledních letech často zaznívá výraz užitečný idiot. A ne, že bych vás chtěl podceňovat, přece jenom lidé, kteří poctivě sledují má videa, jsou prokazatelně vysoce inteligentní a rozumní, ale dovolím si tvrdit, že někteří z vás přesně netuší, o co se jedná. Ne, není to muž, který své partnerce koupí kabelku za 50 tisíc a diamantový náhrdelník k tomu, jenom kvůli tomu, že mu ona slíbila, že si zaskotačí v ložnici. A ne, není to ani manželka, které manžel slíbí, že určitě vynese koš i hned poté, co skončí fotbal a ona mu to uvěří. Ne, je to něco jiného. A co to tady je? Jsou to lidé, kteří šíří stejně pravdivé informace, jako jsou slova vaší nejlepší kamarádky o tom, že by nikdy nesváděla vašeho partnera. Ovšem tihle jedinci netuší, že je někdo zmanipuloval k tomu, aby tyhle informace šířili, a netuší, co je pravý důvod k tomu, že tyhle informace někdo vypustil. Asi by to chtělo nějaký příklad. Představte si tedy situaci, kdy nějaký člověk podporuje teorii o tom, že je země placatá, protože naprogramoval placenou aplikaci, která vás bude varovat ve chvíli, kdy se dostanete na okraj země a hrozí vám, že přes něj přepadnete. Někteří lidé poté šíří onu informaci o tom, že je země placatá a netuší, že daný člověk vydělá miliony na své aplikaci, která vlastně nic pořádného nedělá. Nebo někdo začne tvrdit, že pokud si necháte píchnout vakcínu, tak vám zaroste žitní otvor a budete muset kadit ušima. A tenhle člověk požádá ostatní, aby mu posílali peníze, protože on je jediný, kdo se nebojí říct, jak všechno opravdu je. A bohužel někteří lidé to udělají, pošlou mu menší či větší částku a tenhle člověk poté zaplatí exekuce, koupí si vířivku a v ní chlemtá drahé šampáňo a tlemí se tomu, jak jsou někteří lidé blbí. Nepříjemné na tom je, že spousta lidí neví, že z nich někdo dělá užitečného idiota. Naopak mají pocit, že na rozdíl od těch všech tupců kolem nich, oni jako jedni z mála dokázali zjistit, jaká je skutečná pravda. Přestože je faktem, že skákají, jak někdo jiný píská. Je to v podstatě jako manželství, kdy si většina mužů myslí, že jsou hlavou rodiny, ale pravdou je, že šéfem je úplně někdo jiný. Tohle pro vás bude jistě velké překvapení, ano, to je míněno jako ironie, ale z lidí často dělají užitečné idioty politici. Tohle bude skandální odhalení, ale někteří politici nemyslí na ostatní, chtějí si především namastit vlastní kapsu. Je to stejně velký šok jako skutečnost, že já si nehlídám stravu a jím nezdravě. Například nejoranžovější politik všech dob Donald Trump prohlásil, že miluje málo vzdělané lidi. A proč? No protože lidé, kteří dávali ve škole stejný pozor, jako dávám já, když mi někdo vypráví o tom, jak miluje své děti, jsou často náchylnější k tomu, aby si z nich někdo udělal s prominutím svou čubičku. A jak tedy nebýt užitečným idiotem? Jednoduše vystrčte hlavu ze své hýždové oblasti a zamyslete se nad tím, koho posloucháte a jestli informace, které šíříte, nejsou stejně pravděpodobné, jako víra v to, že se vám do léta podaří zhubnout do plavek. A nakonec důležitá informace. Pokud budete sdílet a lajkovat toto video, tak je vědecky prokázáno, že se zvýší vaše šance na nalezení životní lásky a výhru ve sportce. I když třeba sportku vůbec nesázíte.